Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Ve vysílání vítám, tak jak je avizováno v našem programu, i milého hosta, paní učitelku a můžu říct i dobrou kamarádku Míšu Kubátovou Špriňarovou. Doufám, že jsem řekl to jméno správně. Míšo, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, Zdenku, úplně správně. Tak je to úplně skvělý. Tak, než se dostaneme k dnešnímu povídání, tak já jenom zopakuju našim posluchačům telefonní číslo do studia 734 807 379. 734 807 379 je telefonní číslo do studia. Tak, jak jste zvyklí, posílejte SMS dotazy po celou dobu trvání našeho pořadu a po přestávce se budeme s Míšou těšit potom i na vaše telefonáty. Tak, Míšo, my zítra razíme na sraz do Příčov. Ano. A sraz tedy v Příčovech je až v sobotu, a my tam razíme už zítra, protože já tam mám pro lidi pár takových pěkných velkých překvapení, a proto jsou to překvapení, tak nebudu říkat, o co se jedná. A Míšo, ty jsi v Příčovech už i mluvila jako veřejně. Máš tam teď nebo naplánovali tě na letošní program, nebo se tam jedeš podívat jen tak, jako, jak se říká, do davu? No, já tam taky budu už zítra. Jedu tam ale nejenom do davu, sice řečnit nebudu, nic tam lidem povídat nebudu, ale přes vlastně Milenu Míčovou, naší společnou známou, mojí kamarádku, jsem chtěla nějak pomoci s tou akcí, protože se mi tam minulý rok moc líbilo. Takže vlastně my tam jedeme s mým mužem už zítra taky, manžel tam bude pomáhat se stavěním pódia a my jako holky s tím ostatním a budu tam vlastně ve stánku snad i něco prodávat, nebo doufám, že mi tam někam dají a budu nějak platná. Super. Tak, já jsem na tebe prozradil a já to připomenu i našim posluchačům. Ty jsi učitelkou ve škole na prvním stupni. Co je novýho teďkon ve školství? No tak my hlavně čekáme na nový revidovaný rámcově vzdělávací plán, takže už se těšíme, co nám tam všechno dali. Avizované jsou tam ty gendry, takže docela se těším, až si to člověk bude moct číst. Ono vlastně, my jsme se o tom bavili i s jedním z těch aktérů toho nového rámcově vzdělávacího programu, těch nových osnov. A máme se asi na co těšit, protože když to uchopí do ruky někdo, kdo nemá, podle mého názoru nemá, tak to může být velmi progresivní v rámci tohohle toho. Mm-hmm. To zcela určitě ano, my se k tomu dostaneme v rámci dnešního povídání. Já jenom našim posluchačům prozradím další věc. My jsme se zúčastnili právě té demonstrace, nebo té, no, dá se říct, demonstrace před tou školou, základní školou v Mostě. A dokonce jsme tam tedy měli možnost mluvit i s panem ředitelem Ciklerem, který je spoluautorem těch nových vzdělávacích programů a i tedy s paní zástupkyní. Já jenom můžu prozradit, že kolem těchto dvou osob a kolem této školy bude ještě hodně, hodně velký humbuk, protože máme za prvé nové poznatky a za druhé určitá přímá svědectví, takže víc říkat nebudu, ale můžu už teď říct to, co vím, tak to bude opravdu velice, velice jako horká záležitost. Tak. Já jenom, jestli bych mohla k té akci za sebe, když jsme tam můžeš. Byli. Tak mě moc mrzelo, že vlastně se báli zřejmě přijít rodiče,
kteří v té škole ty děti měli, i když jsme měli informace o tom, že se jim to nelíbí vlastně, co se tam děje. A trošku mě to mrzelo, že vlastně přijeli lidi odinut. A hlavně, když jsme se vlastně s těmito dvěma lidmi bavili, tak jsem znovu pochopila, jak jsem asi v mnoha věcech naivní, protože paní zástupkyně byla velmi progresivní, ta opravdu teda tu agendu pojede, se myslím, hodně tvrdě, aspoň to tak na mě působilo. Na mě taky. A ten pan ředitel vlastně, to je takový člověk zřejmě, který jedná účelově, že nechce přijít o místo a nakapsuje si třeba vlastní kapsu a je mu to vlastně jedno, co se děje. Aspoň tak na mě působilo. Ne, že by tomu asi věřil, ale že by v tom byl nějak jako zaangažovaný, ale jako velmi nějak indoktrinovaný, nebo že by chtěl ty děti vyloženě tímhletím hltit, ale myslím si, že to udělá v rámci toho, aby si udržel to místo a třeba i pobral za to nějaké peníze. Ale to byl jenom můj osobní dojem z těchto dvou lidí. Byla jsem z toho taková dost vyděšená, oni tam hodně mluvili i o kritickém myšlení, které ty děti musíme učit a musíme jim tedy zprostředkovat všechny ty informace, ale byly v tom taky velmi alibističtí. A vlastně oni se tam potom i vyjádřili ve smyslu toho, že když je to teď zakázané, třeba tam i mluvili o tom surogátním mateřství, že jo, o tom manželství pro všechny, že i gejové by mohli mít děti a podobně, tak o tom mluvili, teď je to zakázané, takže teď říkáme, že ne, ale až se to povolí, tak to je v pořádku. A pak si říkám, kde je teda to kritické myšlení, když teda všechno odkýveme těm elitám, mocným politikům, to je přece úplně nesmyslné. To přece o tom kritické myšlení není. Hlavně tam pořád chtěli bránit nějaké ty menšiny, ty malé skupiny, ty gendry, že je musíme ochraňovat. Když jsem jim tam oponovala, že je to vlastně o tom, že bychom měli chránit všechny děti, tak mi na to ani nebyli schopni odpovědět. Furt jeli to svoje kritické myšlení, pohledy ze všech stran, bla, bla, bla. No hrozný. Tak to jsou samozřejmě ideologické blbosti, a to říkám naprosto otevřeně, protože tam z nich padalo neustále dokola věta, že právě oni musí nebo chtějí vytvářet to bezpečné prostředí pro všechny. Já jsem se tam bohužel moc ke slovu nedostal, což mě na jednu stranu mrzelo, ale tak to nevadí. Já jsem mu chtěl jenom... Já jsem chtěl panu Cíglerovi jenom říct a té paní zástupkyni, že bezpečné prostředí pro děti se rozhodně nevytváří tím, pokud mezi ně vnášíme jistotu, nebo nejistotu, pardon, týkající se jejich osobnosti, viz gender a jejich pohlaví biologické. Jo, to je naopak, si myslím, prostředí velice nebezpečné, nebo vytváření prostředí velice nebezpečného. Já si to nemyslím, já jsem o tom naprosto bytostně přesvědčen. Takže, ale bohužel, jak říkám, k tomu jsem se nedostal, nevadí, ona ještě příležitost do budoucna nějaká určitě bude. Ty jsi zmínila, že ti bylo líto, že tam nepřišli rodiče těch dětí. Ono nám to líto být může, ale bohužel, já už jsem se smířil ze skutečností, že drtivá většina lidí a je jedno, jestli jsou na té či oné straně a vyznávají ty a nebo ty hodnoty, tak drtivá většina lidí prostě v naší společnosti je taková, že ty děti jako, nebo takhle ctné děti, ale to dění kolem tohoto tématu je prostě nezajímá. Jo, to je, ono je to rozčiluje, jim se to nelíbí, ale je to prostě nezajímá. Přitom právě díky tomu ve Velké Británii a nejenom tam, i v Americe tomu genderismu a genderu propadly a neví se kolik, ale minimálně tedy v té Velké Británii 9 000 dětí, z toho prostě 5 000 dětí, že jo, tam bylo už přeměněných a to se bavíme o nezletilých dětech, kdy teďkon je tam 5 000 žalob podaných na tu kliniku Tavistock a je to
tohle sto, jako lidem je to prostě úplně jedno. Jo? Takže já bych tady jenom chtěl zdůraznit, že ono to těm lidem přestalo být jedno právě ve chvíli, až když se dostali ven na veřejnost tyhle ty obrovský čísla a tyhle ty velký skandály. Tak. Ještě, jak jsi právě říkal, že to spoustu lidí nezajímá u nás. Asi nejenom u nás, ale já jsem se toho tady v naší společnosti všimla taky, že to řadu rodičů nezajímá, ale co mě ještě víc šokovalo, ono někteří tomu vyloženě i fandí, což pro ano. mě je naprosto šokující. Oni se nedokážou zřejmě domyslet ty důsledky a už dopředu tě mají za nějakého podivného aktivistu a člověka, který je proti nějakým menšinám, přitom ono to tak vůbec není. Opravdu spíš v téhle věci jde o to, aby se něco zlého nestalo těm dětem, aby, nebo abych byla alespoň co nejmíň, nejsem naivní, určitě už se to děje, že jo? Je to No tady. jasný. V tomhle tom máš pravdu. Jak se k tomu staví tvoje škola, kde působíš? Hele, moje škola, vlastně my jsme soukromá škola a já si myslím, že u nás ti učitelé k tomuhle tomu přistupují rozumně. Takhle bych to řekla, naprosto rozumně. My tam máme i třeba děti, které se hlásí ke gejům, dejme tomu. Vím i o dětech díky mojí dceři, které právě holčičky hlavně jsou to, se identifikují jako chlapci, ale vím, že ta škola nijak to nepropaguje, tyhle ty záležitosti, nechává ty děti být a to je podle mého nejlepší cesta, ať se to řeší prostě ta rodina tím, že a většinou teda, co mám informace i od mojí dcery, tak ty rodiče se k tomu staví, takže to vlastně neřeší, nechávají ty holčičky být. Takže jo. Asi je to to nejlepší, co dělat můžou a oni se najdou, že jo? Oni prostě zjistí, jak na tom jsou, až budou větší. Myslím si, že to je ta nejlepší cesta. Teď je jim to samozřejmě vtloukáno do hlavy, nejenom v těch školách, ale i přes ty sociální sítě a podobně. Je to taková velká diskuze kolem toho teď, i jsou to témata ve veřejnoprávní televizi, že jo, tadyhle tam máme to všude, máme to na EduČT, i vlastně vzdělávací programy pro děti se tam tímhletím zabývají, takže u nás nevím o tom, že by se to využívalo, že by to učitelé využívali, ale samozřejmě ty menšiny nijak nikdo nediskriminuje. Bereme to jako úplně normální věc a chováme se k těm dětem úplně normálně, tak, jak by to mělo být. Tím ochraňujeme všechny, i ty menšiny, když oni vidí naše postoje, tak a že jim nenecháme nikomu, ale ubližovat, tak oni se k tomu staví taky potom většina těch dětí naprosto normálně. Tak ono, hlavně u těch malých dívek, to není ani nějak, bych řekl, nic výjimečného. Jo? Já jsem chodil za socialismu na první stupeň do školy a taky jsme tam měli jednu holku nebo spolužačku, která prostě byla totální jakože kluk, jo, ta, jako když jí na focení navlíkli do holčičích šatiček, tak ta byla vsteklá, úplně nenávistná, jo, prostě úplně šílený a prošla pubertou, dneska je úplně spokojeně vdaná, má děti a je úplně v klidu, jo. Takže ono tohle to není výjimkou. Co říkáš na tu šlamastiku kolem olympijských her. Za prvé tedy ty nebinární jakési mundury. Já ani nedokážu popsat, co to mělo vlastně jako znamenat, jestli to byly pláštěnky nebo nevím, které byly tedy podle pana Černýho, autora nebo designera, nebo já nevím, jak se mu říká, návrháře pana Černého, tak byli nebinární. Jo, tak tím to začalo u nás v České republice. Župany. Prosím? Ano. Hnusný župany jsem říkala takový, no. Ano. No. Já jsem tím byla celkem fascinovaná, už jsem to viděla, ještě ti sportovci se k tomu stavili tak jakože super, někteří, že to tam docela jako propagovali na těch sociálních sítích a stavili se za. A tak jako víc, to asi by mi vadilo úplně nejmín, to si myslím, že ještě z těch úborů, které tam proběhly potom na té olympiádě, tak to vypadalo úplně v pohodě a hlavně ono jim tam do toho začalo pršet, takže nakonec to aspoň nějak využili ty pršipláště. Jo. On, pan Černý se strašně měl velkou radost v médiích,
že o něm psal, myslím, že New York Times, jo, že si ho všimli a kde si, co si, já jsem si to hledal a on ten New York Times tam psal, řekněme, ne úplně o všech, ale o hodně těchto drezů z mnoha zemí, takže to bylo jenom takový jako prostě zmínka o České republice, jo. Ale takže to nebylo jakože extra, že to bylo vysloveně jenom o něm. Ale to je jedno. Mě, co úplně šokovalo, tak byl ten zahajovací ceremoniál, to považuji za naprostý vrchol perverznosti a hlavně za naprostý vrchol pohrdání určitými skupinami lidí. Co se moc neříká, tak spousta lidí reagovala tak, když tam byl ten výjev toho obrazu, jo? Jakože poslední večeře páně. Takže kdyby se takhle dotkli muslimů, tak že by viděli, nebo že si to k ním nedovolí a podobně. Ale ono se tenhle ten zahajovací ceremoniál těch muslimů dotknul možná ještě více než křesťanů. Protože ty reakce byly dost ostrý, mnohem ostřejší. A je to z toho důvodu, že on Ježíš byl samozřejmě, nebo oni ho mají, považují za jednoho z proroků. Jo, jim není cizí. Ale mě zajímá, protože se tam k tomu vyjadřoval i třeba jeden otec dítěte, že ho vede ke sportu a že mu chtěl ukázat teda, že se společně dívali na ten zahajovací ceremoniál a že se mu chtělo zvracet. Tahle ta propaganda, do jaké míry a jakým způsobem si myslíš, že může právě ovlivnit zejména děti, protože my se dneska bavíme o školství a o dětech. A je to přímo jedna vlastně z těch součástí té propagandy, které ty děti i dnes propadají? Tak ono to byla pro mě přehlídka lidí, který patří převážně, aspoň podle mě, do psychiatrický léčebny. To byl jako velký úlet, ano. To, co tam předvedli. Takže co představujeme dětem? Totální dekadenci, úpadek a to, že být nemocný je vlastně normální, ještě je to prostě reprezentováno ve smyslu tom, že je to super. Už jenom to, že tam byla vlastně ta obézní DJka, vůbec nevím jako proč, tam vybrali tuhle tu osobu, která tedy je nemocná, že očividně je nemocná, obezita je nemoc. Vede k řadě prostě zdravotním neduhům. A tohle to je absolutní popření vlastně smyslu těch olympijských her, té olympiády, té krásy ducha, těla, jako tanec vousaté zpěvačky, byl teda opravdu ohromný, včetně nějakého chlapce s baletní, asi tedy chlapce s baletní průpravou v nějakých černých slepkách s černou košilkou. To bylo tedy fascinující. Navíc tahleta osoba, ono to nebylo, protože já jsem to viděla ze záznamu a musím říct, že tedy v angličtině, protože se mi to nepodařilo spustit anebo jinak dohledat v češtině. Já jsem si to musela pustit v anglické verzi, protože zrovna právě, když ten zahajovací ceremoniál se odehrával, tak já byla na cestě do Itálie s mojí maminkou, takže jsem to ani nemohla vidět. Takže jsem si to potom zpětně pustila. Vybrala jsem si tedy jenom něco a našla jsem si jenom určité úseky, nekoukala jsem na celý. Ale on právě tenhle ten, já nevím, jestli teda kluk, já vůbec nevím, jak to má nazvat, jo, tu osobu. Tak on tam i dělal takové zvláštní gesto. Ono to jsem našla vlastně na Facebooku, že to někdo natočil, nebo si to snímala jako jiná kamera, nevěděla jsem to potom už v tom záznamu. Vlastně jakoby ukazoval rukou a podřezával se jako krk a koukal na to dítě, že to směřoval jako k němu, protože na té lodi s těmi divnými osobami bylo i dítě. A to dítě potom vlastně ten pohyb udělalo taky a taky se jakoby podřezávalo rukou krk, ale koukalo jako někam do prázdna, asi do vody nebo nevím. To už jako, jo, byly tam taky jako hrozně divné
dekadentní, hnusný věci, který asi jako bych vůbec nemusela vidět. Dokonce spousta lidí mi říkalo, já to naštěstí vidím jenom na malém displeji v telefonu, ale kdo na to koukal na velké obrazovce, tak často jako to musel i přepínat, že z toho byl jako zhnusený, z toho celého vystoupení. A že jim to opravdu přišlo odporný. No a potom se dozví, že vlastně nerozumíme umění, jo? Že vlastně my jsme ta spodina. On o tom takhle mluvil i sociolog Petr Hampl, o tom napsal takový článek, že vlastně my jsme ta spodina, která tomu nerozumí. A já nevím, jestli o tomhle má být umění. On se tam nad tím taky zamýšlí. Umění by mělo přece vyvolat nějakou emoci, která se dotkne tvého srdce. Já neříkám, že by to vždycky mělo být pozitivní, ale rozhodně by to v tobě nemělo vyvolávat něco takového, že už to nikdy nechceš vidět a že už se na to prostě nikdy nepodíváš a že je to tak něco odporného. I vlastně ten modrý pán, který tam byl podle mě asi nahý, byl natřený na modro, asi Jo. Dionýzos, ho spodobňovala takhle, nebo určili, že je to vlastně Dionýzos, nebo Bakchus, tak vlastně on tam byl v takové poze, jako mě se nahá těla i líbí, já když se kouknu na antické sochy krása, když se kouknu na některé obrazy a nemusí to být dokonalý, to lidské tělo, tak si řeknu, ano, nádhera, je tam něco, co tě osloví, ale tohleto, to byl prostě rozvalený, hnusný chlap, naprosto jako nevím, v jakém kontextu k čemu, jo, já jsem to opravdu tady nepochopila, tak opravdu tomu nerozumím, jsem ta spodina, no hnus, a tohleto je představováno dětem, takovéhle umění, to nechápu, já být tím rodičem a zaplatit tam za to a prý to šlo do 10 000 korun na těch tribunách, jo, Jo. polorozbořených. To jako bych byla hrozně naštvaná a vím, že i teda někteří zástupci a ty francouzské elity se k tomu vyjadřovali velmi nelibě a že teda Francie není celá taková, i když oni nám asi ukázali, kam ten západ směřuje. Já jsem z toho fakt byla taková docela v rozpacích. Čekala jsem letos, ono už to vlastně začalo tím, že drag queen tam měl přijít s tou pochodní, že jo, s tím ohněm z Jo, Olympu. jo. Jo, že takže oni už nám to avizovali dopředu, že to asi bude úlet, ale tohle to teda opravdu byl velký úlet, jo, to, co tam předváděli, ale celou dobu potom v průběhu té olympiády. No, tak to samozřejmě, protože tam se provalilo, no, největší, řekněme, skandály, tak byly v tom ženském boxu, ale ono to tam bylo i v dalších disciplínách, těhle z těch transgender, nebo jak tyhle ty lidi nazvat, tak jich tam byly desítky. Jo, to nebylo jenom o těchto z těch dvou, ty byly i v jiných disciplínách, ale tyhle ty dva, ten Iman Khelif a ten Yin Lui, nevím, jak se jmenoval, jo, tak Tink, jen Louis Tink, myslím, že se to čte. jo, tak tyhle ty dva, jako tady byl kontrast úplně snad největší na konci toho souboje, že jo, kdy se vlastně v ženském boxu proti sobě ve finále utkali dva chlapy, jo, opravdu výborný. Je to prostě hrozný. Ale je to neštěstí, co se děje v tom ženském sportu, ale už se o tom na tom západě mluví delší dobu. I tam jsou ženy, které bojují za vlastně zachování toho ženského sportu. Nedaří se Ano. úplně. No, Ano. je to takové téma dnešní doby, ale myslím si, že by se proti tomu, ale to je jako ve všem. Prostě musí proti tomu vystoupit nejenom ty sportovkyně, ale i ty sportovci, i ty chlapy. Já si říkám, do prčic chlapy, kde jste? Jo, prostě a všichni, nejenom jednotlivci, ale opravdu hromadně. Jenže to je ono. On ten sport je podle mě sám o sobě velmi zkažený, už dávno. Jo, a zkažený ke zkaženému, protože co je teď jako v tom sportu pěkného? Ten vrcholový sport podle mého opravdu je také zvrácený, protože já to vidím tak, že velkou roli v tom hrají peníze. Jo, už Ano. i to přeplácení některých těch sportovců je hnus, podle mě. Jo, jako, není to už o tom kultivovat svoji duši a svoji tělo. Tam prostě jde o ty prachy i těm vlastně nějakým zdravotnickým firmám, jo, nebo těm té zdravotnické Farmaloby. organizaci. Ano, přesně. Oni na jedné straně
se tam baví o dopingu a že tedy budou dělat testy na dopingy, vyrábějí je. A zároveň ty samé firmy dělají testy, které teda dělají léky nebo přípravky, preparáty, které to umí obejít, ten doping. Jo? To prostě všechno obrovský biznis. Takže opravdu já říkám zvrácení ke zvrácenému, co tam čekáme. I to hnaní na ten výkon těch sportovců, i malých dětí. Dneska už to nemusí být vrcholový sport, ale zejména ty tatínci prostě hokejoví a fotbalový, tak ty děti úplně štvou proti těm ostatním, vulgarity používají na těch stadionech, ženou ty děti prostě k těm výkonům a buď dobré, ať vyděláváš ty prachy, jo, zase jde Jo. tam o peníze, o nějakou prestiž, není to už o té kultivaci a o té myšlence toho sportu, takže to je aspoň za mě zvrácený už dávno. Dobře. Pojďme se vrátit, ne, nebo takhle, než se vrátíme zpátky k našemu školství, tak já mám jenom pro tebe a pro naše posluchače takovou novinku. To jsem si všiml na sociální síti X, bývalý Twitter. On totiž to Elon Musk a Donald Trump se spolu bavili, právě nebo měli rozhovor na síti X a bavili se tam i na tohleto téma. A Iman Khalif, jestli to říkám správně, tohleto jméno, tak na to konto udělal hned s progresivistama další velký rozhovor, kde zdůraznil, že po tom interview Muska s Trumpem, takže se obává o svůj život, že to bere jako, že proti němu poštvávají lidi a tak dále a nenávistná kampaň a tyhle ty věci. A že samozřejmě se bude bránit a není taky tajemstvím, že tenhle ten člověk dal žalobu na Elona Muska a na J.K. Rowlingovou a to za nějaký to podněcování nenávistí a podobně. Já jsem strašně zvědavý, jak ty soudy budou rozhodovat, protože pokud budou muset rozhodovat na základě důkazů, tak to jsem teda zvědavý, jak dotyčný kalif bude tedy fyzicky dokazovat před soudem a obhajovat, že je žena. Jo, takže já si myslím, že nás čeká ještě docela dost zajímavá, řekněme minimálně, soudní mediální fraška. Ano, je to spíš tak pro bulvár, no, jako on nebo ona, ten boxer, nebo za mě ten je to on, boxerka, za mě je to on. Nevím. No, za mě tedy taky, protože i vlastně ty chromozomální testy vyšly tak, že XY, čili muž, jo, vlastně to potvrdil někdo ze Světové boxerské organizace, myslím, že viceprezident evropský, jo, to potvrdil. Takže že jim tohle ty testy dělali vlastně oběma i tomu Tajvancovi a že to jednoznačně potvrdilo. Teď každá buňka v jeho těle řve, že je chlap. To prostě není možný, aby ve finále oni zvítězili 5-0 a ty holky se tam ani neškrtly. No když jasně. To tak řeknu. Já bych nenastoupila, jo, proti chlapovi. Vůbec, jako když je v kondici, to musí být prostě obrovská pecka, je to hrozně znát. Proč je asi mužský a ženský sport? Kdyby to bylo jedno, tak už je to jedno dávno a soutěžíme všichni dohromady. Z nějakého důvodu se to muselo takhle oddělit a ten důvod je naprosto zřejmý. Takže je to opravdu teda... Je to neštěstí. Pro ty ženský, který opravdu to berou srdcem a je to jejich život, tak je to nešťastný. Ale zase říct si, možná, mně se to tedy říká lehce, já žádná sportovkyně nejsem, ale řekla bych si, ježiš, tak do tohohle se pouštět nebudu. To přece je i obrovský ponížení té ženy. On si stěžuje a přitom někde mlátí ženský a stěžuje si a bojí se o svůj život. No tak proč leze do ringu, když je to tady takhle kontroverzní? A proč ty ženský nenechá bejt? On tam jde zmlátit baby? No tak to je u mě teda hodně velký sráp, nikoli chláp, oba dva. Tak, zajímavý, že ty ženský se do těch mužských sportů jako necpou. Aspoň jsem to tedy nezaznamenala. Tak, já taky ne, alespoň teda ne na té, řekněme, úrovni těch mezinárodních her a různých těch nebo nadnárodních olympijských a podobně.
Pojďme zpátky k našemu skvělému školství. Donald Trump se nechal slyšet, že pokud vyhraje volby, tak tyhle ty genderový nesmysly, tohleto ovlivňování dětí, samozřejmě bude potírat a bude to potírat zejména i ve školství. Jednoduše tím, že školy, které tohle to prostě budou propagovat, tak nebudou dostávat státní peníze. Myslíš, že je tohle to dobrá cesta, jak motivovat školy k tomu, aby děti neindoktrinovaly ideologiemi na školách? Myslím, že je to výborná cesta. On myslím, že i dál pokračoval v tom duchu, že ať se to řeší ty rodiny, ale ať se to neřeší veřejně ve školách. Takže to si myslím, že je opravdu jako velmi dobrá cesta. A myslím si, že bychom tím děti vůbec neměli zatěžovat. A navíc ty malé děti ve školkách na prvních stupních, oni se touhletou otázkou vůbec nezabývají, nebo většinou se jí nezabývají. Oni neřeší, jestli jsou holka nebo kluk, oni to ví. Takže vůbec nechápu, proč bychom jim měli tohleto cpát do hlavy a říkat jim, hele, popřemýšlej si o tom, jo, a teď jim ještě přivést tam nějaké příklady, že jo, nějaké trans osoby a různá jiná pohlaví, tak co teda vlastně stanou, mně to přijde jako totální chaos a rozplezlost. Ty děti potřebují jasné věci, jasně dané. A myslím si, že tohle jasně dané biologicky rozhodně je. Takže proto právě i do škol u nás se to cpené přes biologii, přírodovědu, že jo, to vůbec, nebo přírodopis, vůbec ne, ale cpe se to tam v rámci občanky a v rámci dějepisu, protože u těch biologů by to prostě neuspělo. Ano. V tom s tebou souhlasím a narazila si tedy ten kladívko na hlavičku, protože... Hřebík na hlavičku, jo. Protože právě člověk zabývající se několik desítek let v biologii, tak bude hrát pravděpodobně ústřední postavu v tom, co se teď začne dít. Já doufám, že se to začne dít právě kolem té mostecké školy a pana Cíglera. No, každopádně Německo má uzákoněný Selbstbestimmungsgesetz, že ten zákon o sebeurčení a teď přišla opět, ono už to bylo i dříve, z OSN velice jako kdyby vytýkací dopis ministryni zahraničí Annaleně Baerbockové, který je směrován od nějaký korespondentky za lidský práva, tuším. A v něm se uvádí, že ten zákon o sebeurčení už je za hranou a že to může právě znamenat, že to právě může znamenat velké ohrožení žen, protože ono se to netýká jenom sportu, ono se to týká, že jo, i chráněných prostor, jako jsou ženské šatny a podobně, kam by měli tedy muži, kteří se prohlásí za ženy, přístup a tak dále a tak dále. Je vidět, je velice zajímavý, že to přišlo právě z OSN, odkud tyhle ty ideologické nesmysly pocházejí. Myslíš si, že to může znamenat takovej ten zvrat, kdy vlastně původci toho zla tak začínají otáčet a začínají pohřbívat ty svoje poskoky v řadách tedy politických zástupců daných zemí? Já bych ti řekla pravdu, tak si myslím, že v tom zase spíš ten biznis. A když oni cítí, že už by třeba na tom nikdo i nevydělával, ale je to teda můj osobní názor jenom, tak už to posunou dál do těch dalších zemích. Proto se to protlačuje i k nám třeba teď, jo? Protože tady mně přijde, že ještě to nějakou živnou půdu má, ale v tom zahraničí už třeba vidí, kam až to došlo a to pobouření té veřejnosti je tam velké. Takže možná i tohle. Mě se tímhletím teda docela překvapil, touhletou informací, jo? Musím říct. No, že to ono... Ono se to nikde neuvádí, protože samozřejmě ono to jde i proti tomu, co hlásá mainstream a veřejnoprávní média, ale v Německu to mainstream provalil. Pojďme teďko na...
No, to je právě, ale pozdě, že jo? Pozdě, Pořád ano. pozdě, jo. Ono to zase bude nějakou dobu trvat, nějakou setrvačností ještě poběží to, co oni tam nastavili, takže než zase to zmizí. Ono je to potom velmi těžké to potom jako zase likvidovat zpět, že jo? Jako nějak to vzít zpět, to už je potom těžší, že jo? Leckdy. Pojďme teď od problematiky těch genderů a těchto z těch ideologických nebezpečných pro děti nebezpečných záležitostí pryč a pojďme se vrhnout na jiné téma, které začínám považovat za velice akutní a velice důležité samozřejmě. Protože není žádným tajemstvím, a ty si o tom, myslím, v některých z předchozích vysílání mluvila, tak ta covidová pandemická doba se na dětech strašně negativně podepsala. Já tě potom poprosím, aby si to tak nějak jako zrekapitulovala. Ale já chci říct jednu věc. My máme samozřejmě přístup k německým informacím a z toho německého mainstreamu se dozvídáme, že například Karel Lauterbach, který je tedy ministrem zdravotnictví, tak objednal 15 milionů dávek covidových vakcín pro Německo, kde prohlásil, že nás v zimě opět čeká silná covidová vlna. Jo? Dále tady máme skutečnost, kterou jsme četli i v našem mainstreamu, že EU spouští od září tedy 5 zemí v EU, včetně opět Německa, spouští ty covidové očkova nebo pardon, ty EU očkovací průkazy v nějaký raný testovací fázi. Teď tady máme zprávu ze včerejška, že WHO vyhlásilo nouzový stav celosvětový, a to prosím vás kvůli opičím neštovicím, což je mimochodem nemoc s velmi, ona nevypadá hezky, ale je to nemoc s velmi lehkým průběhem, která je velice snadno zaléčitelná a člověk jako není jí nějak masivně ohrožen ani na zdraví a už vůbec ne na životě. Každopádně WHO opět vyvolává paniku a pokud si tyhle ty tři části, minimálně tři části spojíme dohromady, tak vzhledem k tomu, že máme 5. listopadu volby v USA, kde tedy kandiduje Donald Trump a tam je velký strach, že by ty volby vyhrál, vzhledem k tomu, že se na západě bouří lidé kvůli právě těm tématům z té agendy udržitelného rozvoje, zejména migrace, kriminalita a tak dále. A vzhledem k tomu, že i poslední volby například do Evropského parlamentu ukázaly, že ten posun těch voličů, řekněme, ono to není přesné, ale k té spíše pravici nebo spíše ke konzervativcům, tak začíná být velký, začíná je to ohrožovat. Proto já jsem přesvědčený o tom, že jakmile přijde podzim, tak pokud k tomu budou mít jakoukoliv záminku, tak opět rozjedou další pandemie. Já jsem o tom bytostně přesvědčený. Co by to znamenalo? Ne, takhlec. Ty jsi, Míšo, tady v posledním rozhovoru hovořila o tom, že máš tenhle ten rok nové prvňáčky a že ti vlastně že ti jsou úplně jiní než ta předchozí třída, kterou si měla, já nevím, jestli to byly předchozí 4 nebo 5 let, na glos to měla, ale že jsou úplně jiný. Takže moje dotazy jsou, jak by případná další takováhle pandemická omezení dopadla na děti a druhý, jak ty děti s tím rozestupem těch 4 nebo 5 let vlastně se od sebe liší.
Tak prosím. No, liší se hlavně tím, už je to vlastně generace dětí, které, neříkám, že všechny, ale některé jsou závislé na digitálních technologiích, což předtím jsem úplně neměla. Teď je to tam daleko zřejmější a řekla bych, že vlastně na státních školách, když se bavím s kolegyněmi, tak je to ještě horší než třeba u mě ve třídě. Protože přeci jenom někteří ty rodiče jsou u mě naštěstí rozumní a korigují tyhle ty věci. A já se velmi bojím toho, že budeme opět učit přes nějaké digitální technologie a opravdu se toho děsím, protože ty děti to postihlo velmi neblaze, ty dopady byly obrovské, nejen co se týče tohohle, protože to ovlivňuje nesmírně, to ovlivňuje jejich myšlení, jejich sociální vztahy, jejich veškerou budoucnost, protože pro ty děti několik měsíců je úplně něco jiného v tom vnímání a prožívání než pro dospělého člověka. Pro ně je to hrozně dlouhá doba. Oni jsou vlastně dlouho odstraněni z toho kolektivu a myslím, že to potom musí prožívat velice těžce. Ty sociální vztahy neumí navazovat a těžko se něco dožene. Nikdy to ani nejde. Hlavně vlastně ty děti, které přeskakují ty jednotlivé stupně, to znamená z prvního na druhý a z druhého na třetí, to je opravdu potom velký problém se nějak zorientovat potom dobře v tom novém prostředí, v té škole, s těmi novými spolužáky, novými učiteli. Už se tam po nich chce úplně něco jiného, jsou úplně jinak nastaveni. Takže pokud oni znovu zavedou tohle, tak se obávám, že tu znovu budeme mít vlnu obrovských depresí, sebevražd, sebepoškozování. Ono už teď ten nárůst je obrovský a odborníci nikde. Ono jako dostat se vlastně k té akreditaci na dětského psychiatra, psychologa, to není úplně snadné. Nejsou, lidi prostě nejsou, takže si myslím, že třeba někdo to i tak dělal v té první vlně, že vlastně se rozhodl vykašlat se takzvaně na ta nařízení a ty děti se aspoň mezi sebou scházely, matky různé nebo rodiny zakládaly nějaké komunitní vzdělávání, ale tedy ono v těch dlouhodobých záměrech vzdělávacích v těch pedagogických dokumentech lze nalézt to, že oni postupně tohleto chtějí zřejmě zrušit, jo? Že nebudou přát nějakému domácímu nebo komunitnímu vzdělávání ani soukromým školám vůbec. Jo? To bude velmi obtížné zřejmě se k tomu dostat, aspoň to z těch dokumentů mě vyplývá, jo? A nejenom mě, i jiným pedagogům, kteří se jimi zaobývají. Takže vidím to jako velmi, velmi jako těžké období, jestli to skutečně nastane. A myslím si ale, že spousta lidí zase naskočí na to, nedělám se iluze, naskočí na to, že ano, prostě zavřem se, budem poslouchat, i když třeba si budou myslet někteří, že jsou to blbosti, ale poslechnou a půjdou na to očkování. Navíc teď je tady ve hře i černý kašel, to taky nechápu, proč tedy by se na to někdo měl očkovat, když na to existují antibiotika, to je prostě bakterie. Černý kašel způsobuje bakterie, tak nevím, proč bychom se na to měli očkovat a zasahovat si do imunity takovýmhle způsobem, když se to dá jednoduše vyléčit. No, jsou to takové věci, které opravdu mě děsí. Mě děsí a i pro mě je to nesmírně obtížné. Já jsem právě v té první vlně, té jarní, toho prvního lockdownu, měla druháky. A já jsem opravdu je učila přes Skype po 3-4 dětech, jo, protože oni to jinak nepobírali. Musela jsem být i na té obrazovce a já jsem třeba 5krát učila tu samou látku. Jako musím říct, že i pro mě to bylo hrozně náročné a natož pro ně. Oni tam byli 1,5 hodiny, už mi to přišlo hodně po té hodině u některých, jo, že už byli unavený a nesoustředěný a musím teda to já jsem měla ještě, jako bych řekla, opravdu šikovní děti. Jo, že, a teď mám taky celkem šikovní děti, ale nepřála bych jim tohleto. A běda, když tam někdo byl s nějakou poruchou učení, s nějakou poruchou pozornosti, to jsem tam měla jednoho chlapečka, potom vlastně od třetí třídy, kdy ten lockdown byl skoro celý rok školní.
A to byla katastrofa. To prostě nešlo. On vůbec nebyl schopný sedět u počítače a koukat na mě ani s maminkou. Takže nějak maminka to s ním dělala postupně doma, jakž takž. Jo. Ale jako tohle to byla tak nešťastná doba, velmi smutná pro ty děti, když ty rodiče to opravdu vzali vážně a zakazovali jim i ten kontakt třeba i s prarodiči, že jo? To nebylo jenom o té škole, ale bylo to i o těch prarodičích a ty mu můžeš ublížit, jak se asi psychicky ty děti cítily. Jo? Když se o tom mluvilo, že vlastně ty děti to nemělo nijak zasáhnout ze začátku, že to nebyla žádná ohrožená skupina, to tak jako vypadalo, ale pak, no jo, ale oni můžou nakazit ty babičky, ty dědečky, oni vlastně jsou ti, kteří to tady budou roznášet, jo? Teď jak ty děti asi cítily. Jo, přemýšlel o tom někdy někdo a cítili se opravdu špatně, když já jsem s nimi o tom hovořila. Potom, když se třeba ve školách testovalo, tak oni přemýšleli o tom, jestli by někoho třeba ze třídy nemohli nakazit. A měla jsem tam kluka, který právě měl doma brášku po chemoterapiích. Jo. Takže tam by to nebylo úplně dobrý zažít nějakou infekci, prodělat si nějakou infekci, projít tímhletím. A byla tam holčička, která, ale co když já způsobím tu jeho smrt? Tímhle tím, jo. Jako oni se kladli otázky. Já? Míša nám asi na chviličku vypadla. Tak, já zkusím Míše zavolat znovu. Tak, Míšo, slyšíme se, protože si nám úplně vypadla. Já se omlouvám, ona mi volala maminka, takže zřejmě proto to vypadlo. Jo. Já se Dobře. omlouvám. Já jsem na telefonu, já totiž nemám ani počítače moc doma, já tu digitalizaci jsem pojala jako hodně, hodně vlažně, ani televizi nemáme, my jsme Jo. takový trošku, já mám jenom ten telefon, já se omlouvám. Ne, dobrý, dobrý. Ale říkám, ty děti se kladly velice, velice takové zásadní otázky a cítily obrovskou vinu, kterou vlastně cítit neměly. Ta smrtelnost je jasná. My jsme k tomu měli přistoupit tak, že to není ničí vina a že se to prostě může stát a že se s tou smrtí musíme nějak vyrovnat, i když je to těžké, jo, s tou ztrátou. Jako tohle to mně přišlo vůči těm dětem obludné až. Já samozřejmě vycházím z těch informací, které jsou k dispozici, a vyplývá mi z nich jediné. A to, že, a není to jenom můj názor, že v podstatě, jak ta covidová doba ty děti postihla a, co si budeme říkat, je i narušila, tak toho zneužili právě ti různí aktivisté ideologičtí a oni jsou pro ně potom snadným terčem a snadným cílem. Jak to teďkon, Míšo, tedy vypadá s tím školstvím dál v tom smyslu, jak jsi hovořila, že tedy je tady snaha o to zrušit například ty soukromé školy. Je tady vlastně snaha o to, aby stát nebo režim opět vychovával děti a aby do toho nemohli nejenom rodiče, ale prostě ani nikdo jiný zasahovat? No, podle mě ano, protože i z těch pedagogických dokumentů vyplývá, že oni chtějí vlastně veškeré věci centralizovat a velmi striktně. Jo, a do budoucna to opravdu chtějí udělat, proto právě nechtějí to komunitní vzdělávání, to domácí vzdělávání, ani ty soukromé školy už nebudou příliš jako rozšiřovat. Tam snad se hovoří o 1%, takže to je prostě úplně nic. Jo, No jasně. to je úplně směšné.
Takže to vypadá, že... A navíc, oni teď začínají velmi ty děti zkoumat, chodí různé dotazníky, jsou tam Aha. různé programy, projekty, třeba i pro sociálně slabé děti a podobně. Jo, je to vždycky pod záštitou něčeho jako dobrého, že za to třeba i budou vozit těm sociálně slabým svačinky a budou jim platit nějaké výlety a Jo. proplatí jim, já nevím, nějaké pomůcky v rámci teda té školy, ale oni opravdu dělají taková zvláštní jako šetření, kde se teda vůbec nedbá na nějakou ochranu dat, protože to chodí nějakému správci s plnými daty, už se tam jich tedy vyptávají, to už je skoro teda teď všude, že se vyptávají na to pohlaví, žena, muž jiné, že jo, tam máš ty kolonky, případně jaké tedy, jo. Jo. Že to už tam jako je běžně, ale opravdu oni třeba i zkoumají, co se děje v těch rodinách. Oni se vyptávají na ty věci, jak k ním přistupují ty rodiče a k tomu učivu a vůbec jako jaké mají postoje ke škole a tak jako úplně zvláštním, až ještě urají jako v soukromí. A i když se proti tomu třeba někteří učitelé postaví, tak to neprojde, protože ty peníze, které té škole přijdou, jsou značné, takže ti ředitelé na to velmi často slyší. A já bych tady úplně být rodičem zakázala účast toho dítěte na těchto těch dotaznících a vůbec bych si tohoto nepřála, aby někdo se mého dítěte vyptával a vyplňoval to. Měli by to s nimi právě dělat třeba i výchovní poradci nebo psychologové školní. Ale neděje se to. Oni to dělají běžní učitelé, protože na to není čas, že jo? Takže nikdo je tam ani metodicky nevede. A jako já nevím, jestli třeba sociálně slabým dětem je příjemný, když se jich ptají na jejich rodiče a na to, jak doma žijou a jak se staví ke škole a jestli se s nima učí a proč se neučí, čím si myslí, že to je. Prostě to je trošku jako zvláštní. Myslím si, že to není vůbec otázka pro toho pedagoga, ale tímhle by se snad měla zabývat sociálka, jo, takzvaná OSPOD, kdy jestli tam je nějaký problém a ne, že my tady ty děti budeme nějakým způsobem zkoumat, to přece nesouvisí se vzdělávání a výchovou, se vzděláváním a výchovou. Co by si dělala ty v případě, že by soukromá škola, kde působíš, zanikla? Protože šla by si do státní? Abych ti řekla pravdu, já vždycky, když jedu na nějaká školení a jsou tam právě učitelky ze státních škol, protože my jsme tam většinou jenom učitelky první stupňařky, tak já vždycky si zase oživím tu dobu, kde jsem ještě byla na státní škole a už tam znova nechci. Oni tak jako působí na mě hrozně divně, pokládají tam otázky, které mi přijde, že by snad nepoložil ani prvňák. Jo, ptají se tam na věci, já nevím, já nechci být jako zlá, ale mně to opravdu přijde, neříkám, že Buď všichni, zlá, buď zlá. že oni jako vůbec nemají jasno a působí na mě strašně naivně a hrozně, hrozně poplatně tomu, co se jako děje. Jo, oni jako jsou až jako naivní a snad i někteří věří tomu, že i ty zvrácenosti, co vlastně nám jsou teď představovány, jsou vlastně dobře a že si myslí, že bychom neměli mít třeba vlastní názor na ty gendry a na tyhle ty věci, jo, a i třeba na tu ekologii, že musíme jet ten narrativ, který je teď prosazován, protože to tak má být. Jo, fakt mi to připomíná takový ty soudružky z těch 50. let a já jsem z nich jako vždycky vyděšená, takže já bych asi šla na benzínu, Zdeňku. Já bych Jo. nešla asi do školy. Co říkáš na výroky pana Foltýna, kde tedy označil část lidí, část populace, cituji, za svině, a ten je to tedy vládní koordinátor strategické komunikace, což nevím, co bych si pod tím měl asi tak představit. Nicméně vzhledem k tomu, že na tom inkriminovaném sezení nebo semináři nebo nevím, co to měli, seděli lidé právě z dalších cenzorských neziskových organizací, tak je jasné, že tenhle ten člověk
ten pan Foltín, tak bude určitě ideově na stejné vlně. Ale oni nám pořád tady říkají, ať jsou to neziskovky, nebo ať je to Fialova vláda, jo, ať je to kdokoliv, z těch, řekněme, z těch veřejných činitelů, nemusíme být slušní, vneseme do politiky slušnost, musíme zakopávat příkopy a tak dále. A teď se tady objeví pan Foltín a nazve část lidí sviněmi. Pan Kartous, který seděl vedle něj, tak ten dokonce, nevím, jestli to byl on nebo někdo z jeho party, ale i o mně pro Seznam.cz natočil reportáž, která byla naprosto, tam byla, každá věta byla lež. Jo, ono už je to několik let dozadu, ale co věta, to lež. Ale ta reportáž měla asi, nevím, jestli 15 minut nebo 20, jako docela dost dlouhá. Pokud se teda tady bavíme o nějaký, řekněme, kultuře v tom veřejném prostoru, jak tohleto, když tohleto vidí hlavně teenageři, mladí lidi a děti, může to vést takovýhle veřejný vystupování a veřejný chování, může to vést u těch dětí k tomu, že budou například pojímat agresivitu za úplně normální standardní věc a podobně? Tak oni to tak pojímají, že jo? I dospělí. I dospělí teď jsou docela nevybíraví vůči určitým skupinám, určitým názorům. A navíc ještě já tě jenom doplním, ten pan Kartous, ten Bob Kartous je poradce ministra Beka, jo? To je poradce ministra školství. Výborný. Takže to je úplně, úplně úžasný člověk, jako opravdu na svém místě. Mě tam tady on zarazil taky, já jsem část toho viděla, jako určité sestřihy vlastně z té jejich akce, zřejmě besedy tedy, pravda není jenom slovo. A on tam řekl i docela jako dobrou věc, on tam řekl, že vlastně pravda je to, že pokud se lidi sjednotí na nějaké dané věci, na něčem, tak to je vlastně ta pravda. Jo? Ano. On tam tohleto řekl. A já si říkám tedy tak dobrý, tak pokračuj, pane, ale já jsem z celé té besedy vlastně si pobrala to, že oni se nesmírně bojí zřejmě změny systému, Ano. protože oni tam mluvili o těch antisystémových lidech docela často a že teda těm vykopou ty příkopy, furt tam do toho tahali Rusko-Čínu, nevím proč. Já bych si teda taky přála změnu systému, se přiznám, takže jsem asi mezi těmi sviněmi, Jo. jak mě nazval ten pán. Aha. A on tam potom ještě ten Kartus říkal, že vlastně je to malá skupina lidí, která chce tu změnu systému, že je Jo, to asi jo. jenom 10-15%, že ostatní jako dobrý. Že a on tam vysvětluje, že ta změna systému, že to je úplná blbost. To jako přece všichni víme, to je naprostá blbost. No to je teda Jo. argument, jo. To jako nevím, co tím chtěl říct. Jo. Ale já bych si ji přála, třeba jako pan Staněk o tom mluví, o změně systému, tím, že by měli mít politici odpovědnost, hmotnou odpovědnost, aby ručili svým majetkem, když teda udělají nějaký průšvih, aby šli do vězení, aby byli odvolatelní okamžitě, okamžitě zavření. A on tam mluví i o decentralizaci, o přímé demokracii vlastně. A mně by se tohleto líbilo, ale mě to teda, nevím proč teda třeba by mě spojilo s Ruskem nebo s Čínou, spíš teda ze Švýcarskem bych řekla, jo? To, co tady říkám, to přece probíhá ve Švýcarsku. A nejenom odvolatelnost politiku, ale proč ne třeba i soudců nebo proč by ten mandát měli mít jako doživotní, jako u nás? Myslím, že zrovna v tom Švýcarsku je asi jenom na 6 let a pak je ty Ano, lidi volí znovu.
Jo, tak proč? Proč prostě? Co je na tom špatného, že bychom chtěli změnu systému? On ten systém funguje? Oni jsou tady všichni spokojení? No, kdyby byli, tak nevzniká nějaká strategická komunikace, jo, nějaký vládní koordinátor by nám tady nemusel vysvětlovat, co si máme myslet. On nás tam vlastně nějak jako chce zřejmě rozkastovat, do různých jako škatulek nás zařadit a teď jako co teda bude dělat, takže ty svině tam musíme ty příkopy dát, to jako s těma nemá cenu se bavit, takhle to vyznělo. A já jsem teda z toho hotová, on tam jako vůbec jako mluví dost hrubě, to je takový hulvát, zvedněte zadky, ty děti to v té televizi poslouchají, zvedněte zadky, jo, a prostě něco dělejte, takhle tam k těm lidem třeba mluvil, jo, nebo ve Fórum 24+, Tam taky měl nějaký rozhovor už snad v červnu nebo kdy. A tam on třeba říká, že jenom zmínka dezinformace, jo. Takže najednou slyší nějaké pitomé kvičení ohledně popírání svobody projevu. Jo, a takhle on se vyjadřuje. No, víš, já se na jednu stránku myslím, že oni vybrali vlastně úplně a zcela kompetentního člověka, že je to dobře, že je tam on, protože třeba díky tomu ten úřad úplně jako zanikne časem, jo, že ani ho nebudou vyměňovat, protože něco tak otřesného to člověk jako málo kdy vidí, když teda Ano. pan Novotný z Řeporyjí, to je jako podobný kalibr. Přesně tak, ale o tom si budeme povídat až po přestávce. Takže vážení a milí posluchači, my si dáme teď 15-minutovou přestávku. Vy posílejte SMSky na telefonní číslo 734 807 379. Mým dnešním hostem je Míša Kubátová a za 15 minut ve čtvrt na 9 se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy. Míšo, ty se mi neodpojuj od Skypeu, za 15 minut se ti přihlásím. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já opět vítám ve vysílání Míšu Kubátovou Špriňarovou. Míšo, ahoj, vítej ještě jednou v dnešním vysílání. Ještě jednou dobrý večer a děkuji za pozvání. Tak, já opět zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Posílejte, vážení a milí posluchači, SMSky a samozřejmě můžete na toto telefonní číslo k nám do studia i volat od této chvíle. Tak, Míšo, my jsme před přestávkou vlastně nedokončili to povídání týkající se těch různých cenzorských struktur u nás. Nazývat někoho takovýmito přívlastky a hrubými nadávkami, ono když se to stáhne na jednoho člověka, tak to nikdy nevyzní tak brutálně, jako když se to vztahuje, řekněme, na celou skupinu lidí. Vzhledem k tomu, že do takových těch proruských a podobně tyhle vládní, já chci jenom upozornit, že to jsou lidé, kteří pracují přímo pro vládu. Takže tyto vládní struktury vlastně verbálně, slovně útočí na tedy část lidí, kterou označují za proruské, i když teda pod to schovávají všelicos. Tak lze to považovat i za podněcování v podstatě nenávisti k určité skupině lidí, a to je u nás, řekněme, zákonem zakázáno. Míšo, jak dalece si myslíš, že ta cenzura může až zajít? Protože ta cenzura se týká samozřejmě i školství. No, ono už vlastně nám je doporučováno, že máme dětem vlastně říkat nikoli to, co si myslíme o určitých věcech, ale to, co se po nás chce. Právě i v těch gendrech především, že jo, to už to jako je delší dobu. Jsou to takové ty
doporučení ministerstva nebo pokyny jejich. A já si myslím, že je to úplně, úplně blbě, hlavně to ani neodpovídá nějakému školskému zákonu. My co vlastně nesmíme tak propagovat nějakou stranu nebo náboženství. Ale říct, co si myslíme. Já to tady úplně nedělám. Jo, já jenom, když ty děti opravdu se mě zeptají, už jsme tu věc nějak prodiskutovali a zeptají se třeba mě na závěr, co já si o tom myslím. Já většinou nechávám diskutovat je. Ty starší děti ve 4., v 5. třídě a teď jsem měla loni i osmáky na občanku, takže tam to bylo taky už trošku o něčem jiným. A zrovna jsme tam měli i cenzuru, jo, otázku cenzury. A dokonce i ten jeden chlapec tam vlastně otevřeně řekl, že si myslí, že už ta cenzura tady je, že vlastně třeba tam poukázal na některé věci, které byly cenzurovány, že jsou mazány třeba i ze sociálních sítích. Oni se, ti vládní činitelé, obhajují tím, že vlastně jim ty weby nepatří, jo, nebo ty sítě sociální, že nejsou vlastně v jejich vlastnictví, že jsou to nějaké zahraniční třeba firmy nebo zahraniční nějací investoři, kteří jsou v tom zainteresováni, ale to je podle mě úplně špatně, když oni by měli poukázat na to, ale prostě tady se necenzuruje. Ne? To je přeci jenom výmluva. Vždyť ta cenzura je zakázaná u nás stále ještě, ale děje se. Takže si myslím, že by to mohlo zajít i hodně daleko a vlastně moje kolegyně, paní Bednářová, ten případ určitě znáte, nebo i vysokoškolský profesor pan Drulák byl také tak nějak decentně odstraněn ze svého zaměstnání, že jo, i když tedy ne z toho pedagogického, ale nebo nevím teď, myslím, že ne, že to bylo z jiného úřadu, z nějakého právě který se týká vlády, ale to si nejsem jistá, úplně jsem to nesledovala, ale je to vícero lidí a upřímně řečeno, ono i kolegové odchází ze zaměstnání nebo jsou odstraněni nějakým způsobem, akorát se o tom neví. Jo, veřejně se o tom nemluví. Pro svoje názory byly třeba odstraněni už za covidu, nejenom teď. Jo, ta cenzura začala velmi silně probíhat v té době. A myslím si, že oni takhle jako postupně by mohli vyštípat ty slušní lidi, nebo ty, kteří prostě mají jiný názor, než je ten jejich z toho školství a zůstanou tam jenom ty lidi, kteří oni tam budou chtít. A to si myslím, že je účel, protože třeba ono, myslím, že do roku 2016 už neměli ve školství působit lidi, kteří neměli vzdělání pedagogické, že museli mít, nebo ho museli alespoň začít nějaké to pedagogické vzdělání. A mám dojem, že už se hovořilo o tom a že už to možná i je, že to vlastně není už podmínka zase. Jo? Že hodně středoškoláci už, jako že pohoda a že už to tak není. Ale přiznám se, že tohle to nevím s určitostí, ale diskutovalo se to zase, prostě změnilo. Ta pravidla se neustále mění. A ten chaos. Dobře. Míšo, já se omlouvám. Já se omlouvám, já tě přeruším, protože máme tady první telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Zdendo, Pepa ze severu, zdravím paní učitelku. Zdravíme. Dobrý večer. Tohleto je jakoby moje srdcový téma, prostě, protože mám dvě dcerky, že jo, a ta doba je na tohle prostě šílená, no, ale... Já se chci vrátit k tomu, když třeba jsem vyrůstal já ve školce, tak taky jsme tam měli děti, kteří třeba holky, kteří si hráli s autíčkama, anebo naopak kluky, kteří si hráli s holkama a preferovali jakoby ty panenky. Ale dneska to jsou normálně dospělí lidi, mají rodiny, mají všechno, protože se to nepodporovalo. Nechávalo se to, jak jste tam říkali, nechává se to vyzrát. A těm dětem se přece nemá něco určovat, jo? Oni na to přijdou sami. Prostě tam to bylo hezky řečeno v tom pořadu. A chci vás jenom pozdravit a říct právě, že rodičům bych chtěl říct hlavně, protože dneska, co vidíme ty děti, tak převážně za to můžou ty rodiče. Ano. Ruku na srdce, jo? Takže neviňme ty děti, které dneska vidíme po těch ulicích, a že neví, čí jsou, ale je to vina rodičů. Jo? Takže
Děkuju za pořad. Zdendo, tebe zdravím. Děláš to dobře za Vladimíra. Držíme všichni Vladimírovi palci, ať se nám vrátí. On to dá, to víme. A určitě. Zdravím paní učitelku. A děkuju, taky vás zdravím. Taky vás zdravím. Přeju hodně zdravých dětí v hodinách. Tak jo. Děkuju moc. Naschledanou. Díky. Taky moc děkuju. To byl posluchač Pepa ze severu. Míšo, já tě poprosím teda o reakci na ten telefonát. Já mám ten samý pohled jako pán. Můj syn taky měl panenku, říkal jí tedy Pepíček. Dcera se taky hrála s autíčky, ale nikdy jsem si nemyslela, že by mohly být něco jiného. Nikdo jim to nikdy necpal do hlavy. Oni už jsou dneska oba dospělí. A myslím si, že to je právě ono, že to je úplně normální, že se nacházíme, nebo nacházíme se v obou těch světech. Ty světy se doplňují, prolínají, ale přesto přeci víme, že já jsem žena a ty jsi muž, že jo, to prostě je jednoznačný. A takhle je to i u těch dětí a oni o tom nepřemýšlí. Dneska právě se klade důraz na to, že budeme v těm školkám dávat prostě všechny ty hračky, nebudeme tam dělat nějakou dysforii, jo, mezi tím, to jsou přece takový nesmysly, tak by to mělo být vždycky, ale neupozorňovalo se na to. A teď si teda přemýšlej o tom, jestli náhodou nejsi ten chlapeček a málko, když si hraješ s tím fotbalovým míčem a hraješ s klukama fotbal, teď je to úplný nesmysl. Je to přesně tak. Pepa ze severu ještě zmínil jednu věc, že on vnímá za tuhlectu řekněme šílenou situaci, co se týče teda těch dětí. A ono to není jenom u nás, jo, to buďte rádi, že nevíte, jaký jsou třeba německý děti, protože to je to ani nelze komentovat. Ale on tam zmínil, že za to v podstatě nesou zodpovědnost zejména ty rodiče. Jak se na to díváš, na tenhle ten postoj ty? Opravdu za to? Rozhodně. Rozhodně je to vždycky o těch rodičích. On dokonce, já jsem se setkala na jednom semináři i s panem Kašparů a s panem profesorem a on vlastně sám z toho byl takový, neříkám vyděšený, ale překvapený, že jeho vlastně kamarád, lékař, zubař, měl na svém křesle tedy dítě a byla to tedy holčička, takže on ji oslovoval, myslím teda, oslovoval jako holčičku a maminka řekla, ale to není holčička, tak on teda jí začal oslovovat jako chlapečka a ona maminka, ne, to není chlapeček, to je to, on si vybere, bylo to čtyřleté dítě, upozorňuji. Jako ten musí mít v hlavě ten človíček takový zmatek, že opravdu neví, čí je. Jo, proto říkám, ty rodiče, někteří tomuhle tomu jdou stříc, podle mě jsou sami zblblí i z těch digitálních technologií, jak přesně říkají někteří sociologové, že prostě už jsou sami ti rodiče závislí na tom všem a nedokážou asi normálně myslet, atrofuje jim mozek a prostě nejsou schopni nějak myslet zdravým selským rozumem, takže to tak asi jako bude, podle mě. Jo. Co se týče té digitalizace, tak třeba u mě to funguje tak, že já mám úplný odpor k mobilnímu telefonu chytrýmu. Já ho fakt používám jenom, když musím. A u mě se to tak nějak jako zlomilo, jo. Myslíš, že protože už jsme tady měli ve vysílání taky na tohle téma rozhovor, že se ta situace bude zhoršovat, že ty děti vlastně budou úplně digitálně zblbnutý, protože my víme, že ve Francii například ustoupili nebo nějak zrušili tablety a mobily jako při používání, při výuce a tak dále. Jak to vnímáš ty? Protože ty přeci jenom jako učitelka, tak musíš tu progresi technologickou, teď mám na mysli, u těch dětí vidět každý den.
No určitě a ta škola to podporuje, dokonce i v těch pedagogických dokumentech můžeme najít, nebo se najde, že se bude digitalizovat. Jo, ta agenda tam prostě jede. Digitalizace bude, budou se digitalizovat i školky, jo, ty děti ve školkách projdou tou digitalizací, takže za mě je to naprosto zbytečné a myslím si, že minimálně do 3., 4. třídy ty děti by se s tím vůbec nemusely setkat. Ale navyšuje se počet hodin i ve školách právě výpočetních technologií, jo, že ty děti se o tom budou učit, ale pro mě jsou to takové jako zbytečné hodiny. Místo, aby jsme je učili nějakým dovednostem ohledně toho základního přežití a základních poznatků přírody a světa kolem sebe, tak je prostě uvádíme do toho umělého světa a podporujeme v nich právě tohleto a já si myslím, že ty děti potom z toho jsou právě, nebo určitě, jsou na to i výzkumy, jsou z toho depresivní zbytečně a vůbec se nevyvíjí tak, jak by měly a právě zakrňují i intelektuálně, citově, emočně. Co z nich potom může vyrůst, no, bezcitní lidé nebo depresivní lidé, kteří si neumí poradit v běžném životě. Dobře. Tak, máme tady další SMSku, ale ta spíš je asi pro mě. Dobrý večer, Zdeňku, výborný pořad, moc díky, že dál nesete prapor Svobodného rádia v jeho dobré kvalitě dál. Paní posluchačka Marie K. Děkuji paní Marii za tuhletu SMSku. Já se samozřejmě snažím v rámci teda svých schopností a možností to rádio dál držet na nějaké, řekněme, úrovni. Tak, jak říkal i Pepa ze severu, tak já doufám, že Vladimír se uzdraví a že se opět vrátí do vysílání, protože samozřejmě je jisté a jasné a logické, že posluchačům schází a i mně schází jeho páteční občasné rozhovory, které jsme spolu vedli. Takže děkuji ještě jednou za tuto SMS-ku. Já se omlouvám, že tě přerušuji, já se k tomu jenom chci připojit. Jo, určitě. A moc bych si přála, abych vás znovu spolu opět slyšela. Pana Kapala si moc vážím, mám ho opravdu ráda jako člověka a doufám, že se uzdraví do plného zdraví a že bude všechno v pořádku. Slyšela jsem vlastně i ten dopis, který napsala jeho přítelkyně, byl zveřejněn na vašem rádiu. Vlastně tady vidíme tu svobodu slova, že jo, jakou máme. Že vlastně se nemohli bavit ani o historických nějakých událostech a něco zpochybnit. To mě úplně jako fascinuje, že nemůžeme mít nějaký názor i na historii. Vždyť ta historie se přepisuje velmi často. Jo, že i v tom musí už ty lidi mít trošičku chaos, co je vlastně pravda a co ne. To je pravda, no. Akor teda, když chce ministerstvo školství teďkon právě do dějepisu dávat i tu duhovou propagandu. Já teda nevím, co by mělo být v součástí tedy dějepisu, jaký skutečnosti historický. Nebo takhle, já bych věděl. Jenomže kdybych o tom začal mluvit, tak mě zavřou. Jo, takže já o tom mluvit nemůžu. Viz 20. léta, Berlín, Schöneberg a podobně. Jo, ale to něco, co by mělo prostě přidanou hodnotu a co by bylo zásadní, dějinné, tak to teda fakt netuším. Já nevím, možná se mýlím, nejsem pedagog, co ty na to? No, oni to i při loňském Prideu tam měli nějaké takovéhle téma, že vlastně ta tradiční rodina, ono dneska teda už se říká takzvaná, nevím, jestli si z toho všim, takzvaná tradiční rodina, takže ona to vlastně jako není tradiční rodina, ty rodiče a ty děti, jo, biologičtí rodiče a jejich děti, to už je takzvaně tradiční, to si jenom jako myslíme, že je na tom něco tradiční, už se to zpochybňuje v tomhletom smyslu. Podle mě, ale nevím, co tam chtějí dát, jestli nějakou homosexualitu něčí, nebo o feminismu se v tomhletom i mluví. Jo? Takže asi potom bude opravdu velmi záležet, jak to ten učitel pojme, jak to uchopí.
a jak to těm dětem bude vykládat. Jo? Ono se z toho dá asi jako vybruslet zatím, jo? Ale říkám, aby potom, protože má dojít k té centralizaci a my jsme tam měli ještě donedávna takovou svobodu, že určitou část té výuky jsme si mohli vést, jak jsme chtěli a dát si tam témata, jaká jsme chtěli. Mm-hmm. A to už teď vlastně nemůžeme, že i když úplně mi není jasné, kdo by o tom měl jako rozhodovat, jestli ředitel školy zatím, i když i tomu mají být ubrány jeho kompetence, jeho nějaké rozhodovací i třeba možnosti. Takže uvidíme, co do budoucna ještě bude, jestli to půjde dál tímhle směrem nebo nepůjde. Sama jsem zvědavá, ale musím říct, že se ani ničeho jako už neděsím, že jenom zírám a jenom opravdu zírám někdy. Mm-hmm. A jsem zvědavá, jak se to bude vyvíjet. Dobře. Vážení a milí posluchači, telefon číslo do studia 734 807 379. Posílejte SMSky a nebo nám ještě v lepším případě volejte. Já se ještě chci vrátit k tomu, co si vlastně nedokončila, nebo co jsme nedokončili to povídání z té první části, a to je změna systému. Protože někdo mi kdysi říkal, je to tak 5 let dozadu, že každý, jakmile vysloví, že chce změnu systému nebo změnu režimu, tak ho zavřou, protože je to prej nějakým způsobem trestné. Jo. Já jsem nikde nedohledal, co, nebo v jakých souvislostech, ale samozřejmě, že změna politického režimu je tady víc než nutná. Jo. Já si myslím, že každý člověk si to uvědomuje, protože na tomhle režimu, ve kterém my žijeme, tak není demokratického v podstatě už vůbec nic. My tady můžeme sice hovořit do rádia, ale my tady hovoříme do rádia s tím, že nevíme, jestli nám nezaklepou na dveře policajti, nepřijde nám soudní obsílka a podobně. A to by se prostě v demokracii stávat nemělo. A nesmělo hlavně. Jo, to je jeden z mnoha příkladů. Co je zajímavý, tak já nevím, jak je to dlouho, ale o tom strachu, že lidé budou požadovat změnu systému, tak mluvil už do televize kdysi dávno, myslím, že to bylo právě taky v době covidu, ministr Síkela, a on to řekl v jednom pořadu naprosto otevřeně. My se bojíme, aby lidé nezačali volat po změně systému. Teď se ale naskýtá otázka. Pokud lidé začnou volat po změně režimu, což je logický a ono to jinak ani nevyústí, jenom prostě to chce čas, já se trošičku obávám, aby zase nepřišel v uvozovkách někdo, kdo tady nastolí nový systém, nový režim, ale ten bude v podstatě stejně špatný, ale jinak jako tento. Tak, jak už se to v historii právě několikrát stalo. Já tady vidím ale velkou naději, že by k tomu dojít nemuselo, protože pokud by k tomu k té změně systému došlo, tak ta pravděpodobnost, že by se u toho chopil nějaký totalitní systém, je malá, protože já, ať se podívám, jak se podívám, tak jediný totalitáři, který tady dneska jsou, tak jsou teď u moci. Ale my tady máme další zajímavou otázku. Klidně reaguj na to, co jsem řekla, já potom se dostanu. On tam v těch Slavnicích byl i Tomáš Bouška a on tam vlastně mluvil i o tom, že tedy podněcuje třeba určitá skupina lidí, myslím, že to takhle řekl, ale rozhodně tam mluvil o tom, že o nedůvěře lidí v instituce. Jo, a že teda tohle by vůbec, jako proč to vůbec jako je, a děsně se tomu jako divil, a že by to být jako vůbec nemělo, a že je to špatně, v podstatě mě to takhle vyznělo. A já si říkám, no, ale tak to je snad součást
ta demokracie. My bychom snad neměli těm institucím věřit. My bychom je měli cecakra prověřovat, jestli se tam teda děje něco nekalýho. Teď i to je přeci součást té demokracie. Jo. Takže oni opravdu se snaží tam najet jenom ten jejich narrativ, jak se teď používá tohleto slovo hodně, a jenom tohle je správný, tohle je dobře a všechno to kolem je úplně špatně a jsou to teda ty proruský a nevím co všechno. Jo, šváby a zombíci, ještě tam jmenoval pan Faltín, jo. Jo. Zombíci. Jo, jinak, jak jsi mluvila o tom, jak jsme se bavili o těch pandemích a o těch věcech, jo, tak jakmile WHO vydali tu zprávu, týkající se tedy těch opičích neštovic, tak mě už dneska chodí videa z Německa, prosím vás. Jak tam zase ti užiteční hlupáci chodí v tlamokrytech po ulicích. Jo? Takže tady jsem si toho teda u nás nevšiml, tak já mám tady takovou důvěru v to, že tady snad se na to jako lidi už tak nenachytají, ale ty Němci, to je teda opravdu zase peklo. Nic, jdeme na další SMSku. Zhoršil se dětem zrak používáním mobilu a počítačů, posluchačka z Moravy. Tak u těch malých se toho nejsem vědomá. Nevšimla jsem se toho, že by se jim nějak zhoršoval zrak, nebo že by tam bylo víc dětí v brýlečkách. Jo, to jsem si opravdu nevšimla, možná až v pozdějším věku. Myslím si, že snad ani ne. Nevím, opravdu myslím, že ne. Je to jenom můj nějaký laický názor. Dobře. Tak, máme tady další dotaz. Je trestné říkat tomu změna Matrixu? Posluchač Pepa. No, já bych chtěla tu změnu Matrixu, ale já bych si to přeju dlouhá léta, se přiznám. Jo, to není jenom teď s tou dobou covidovou. A já bych opravdu změnu systému si moc přála. A takové to uvědomění a opravdu ten respekt i toleranci k těm ostatním, což tam teda teď u těch vládních činitelů, u těch lidí, co jsou vlastně u moci, to tam vůbec jako nevnímám, že oni o tom jenom jako mluví, ale vždycky to tam, ale tahle skupina a tyhle, ty si to vlastně jako nezaslouží a ty do toho už jako nespadají. A já třeba vůči nim tohle to vůbec nemám, jo, jako tyhle ty Proč by nemohli promluvit o tom, co si oni představují? Já si totiž i myslím, že celý ten systém, jak je to nastavené, a teď je to teda jenom moje myšlenka, že tady máme nějakou vládu, nějakou stranu vládnoucí a opozici, že už jenom tohle je úplně špatně. Že ti lidé by si měli všichni sednout a dohodnout se. Dohodnout se na tom, co je dobré. Jenže to nejde v rámci nějakého třeba parlamentu. Ono by se to opravdu mělo hodně decentralizovat, jako taky, ale to je až to jako to další, že by se na tom mělo opravdu shodnout spoustu lidí, ta velká většina na nějakých věcech a opravdu, když by ti lidé si měli o těch věcech rozhodovat sami, třeba právě v těch referendech, jo, tak obávaných, tak by se o ty věci veřejné začalo zajímat daleko víc lidí. Ono by je to v podstatě donutilo a viděli by v tom i nějaký smysl. Protože jaký má tohle smysl, když oni s tím nemůžou potom hnout a politici jim něco naslibují a potom dělají úplně něco jiného a ti lidé jenom bezmocně koukají a jo, co s tím jako můžou udělat? Takhle by to bylo opravdu jako v rukou všech a když něco nebude fungovat, tak se to může změnit. Jo, a myslím si, že tohle je daleko, daleko lepší než to, co tu je. A je to můj názor, asi mě teda Zdenku zavřou, jo? Jak jsi říkal, uvidíme. Dobře. Tak, máme tady další SMSku. Dobrý večer, vážení. Až dnes jsem slyšel, že pan Kapal je v nemocnici, přeji mu plné uzdravení. Ať se vám také daří, pane Chytro. S pozdravem Michal 62. Michale, děkuju za SMSku a pokud budete v Příčovech v sobotu, tak prosím vás za mnou přijďte, protože já bych s vámi potřeboval osobně pohovořit. Tak, děkuju. A jo, další SMSku tady zatím nemáme, takže vážení a milí posluchači, klidně volejte, pište dál. Míšo,
Ta změna systému, myslíš si, že může přijít z USA, pokud tam vyhraje volby Trump, ale ono už dneska nejde jenom o Trumpa, jo? Ono jde o samozřejmě velký biznismeny, protože multimiliardáři ho podpořili, je to asi tak 3 neděle dozadu v jeho kampaních, i finančně, i veřejně. Samozřejmě ho velice podporuje Elon Musk, podporují ho další významní lidé. Myslíš si, že toto může být začátek té změny Matrixu? Asi určitým způsobem by mohlo. Já tam hlavně vnímám to, že když vyhraje třeba Donald Trump, takže to nebude mít vůbec lehké, že na něj budou hodně útočit, že to tam bude vypadat ještě hůř než třeba na Slovensku, protože tam to je nesrovnatelný, že jo, třeba ta míra toho všeho. A myslím si, že kdyby prohrál, takže by tam mohlo dojít třeba i k nějakým velkým občanským nepokojům, ale možná i v obou případech. Jo. Já to tam vidím jako hodně, hodně špatně ve smyslu nějakých občanských až válek, i když si to teda vůbec nepřeju, a třeba i rozpadu těch Spojených států amerických. Myslím si, že by k tomuhle mohlo dojít a myslím si, že to potom tu celkovou, celosvětovou politickou situaci může opravdu hodně ovlivnit. Ale tu změnu systému jako očekávám rozhodně dřív nebo později, protože ono to opravdu na spadnutí je a oni to velmi cítí a kopou, jak můžou, a jde to prostě vidět. Už z těch jejich přednášek, z jejich rétoriky, z těch útoků, a ta agresivita je tam prostě obrovská mezi těmi lidmi, takže, nebo ze strany těch lidí. Takže si myslím, že opravdu by k tomuhle mohlo dojít. Já se omlouvám, jsem se trošku zadrhla, protože teď jsem tady měla nějakou ozvěnu. Omlouvám se. Aha, jo, to je možný, tak on ten Skype někdy dělá odrazy, takže v pohodě, nic se neděje. Ty jsi mluvila o těch nepokojích, ono bohužel ten, řekněme, ten režim, ten systém, díky tomu, že má k dispozici ty neziskovky a média, oni strašně rychle jsou schopni vyvolat nepokoje. Oni nám to ukázali v případě Black Lives Matter, oni nám to ukázali v případě klimatických aktivistů a tak dále a tak dále. Tady musím pochválit tedy občany České republiky, že jsou laxní spíše a nezajímají se, protože alespoň v tomhletom směru se to u nás neprojevilo a neprojevuje. Jo? A já si ani nemyslím, že by tady, řekněme, nějaké pouliční revolucionářské boje, ať té či oné strany vypukly. Jo? S tím já v České republice absolutně nepočítám. Já s tím počítám právě, jak jsi zmínila, v USA. Počítám s tím určitě, že by to mohlo proběhnout ve Francii, že by to mohlo proběhnout v Německu, protože tam teda ty zkušenosti jsou výborný. A když tam lítají molotovovy koktejly, kameny, dlažební kostky a podobně. Sám jsem to několikrát zažil. Samozřejmě to myslím ironicky, prosím vás, jo, to výborně. Ale u nás jako ne. Ne, prosím vás. U nás ne. U nás se bude brblat u piva, jo, u piva, a nebo u televize. Každopádně to nevadí, protože já se schválně totiž ptám na Ameriku, já se schválně ptám na Německo, já se schválně ptám na EU a tak dále, protože ta změna přijde tak, jako vždycky přišla zvenku, jo. My jsme nikdy žádnou změnu sami od sebe tady neudělali. To vždycky to přišlo zvenku. Jo, ať to bylo rok 1918, ať to byl rok 1945, potažmo 47, vždycky to ovlivnilo dění zvenku. Tady právě mám taky tu, řekněme, tu obavu z toho, že v té Americe to zrovna dvakrát hladce právě nepůjde. Míšo, máte vy jako
škola soukromá, od ministerstva nějaký pokyny nebo nějaký, řekněme, příkazy k tomu, abyste žáky seznamovali například s unijními hodnotami. Proč se na to ptám? Protože není žádným tajemstvím a děje se to hodně, že právě třeba europoslanci a lidé z Bruselu hodně jezdí po vlastně našich školách, když se objeví kritika, že je nepřípustná propagace stranická a podobně, tak oni to krásně zamaskují tím. Ne, ne, my jsme v Bruselu, my tu propagujeme EU, my tu nepropagujeme politickou stranu. Jsou na tohleto nějaký, řekněme, anebo třeba i tlaky z ministerstva? Vždycky to záleží, nebo zatím to záleží spíš na tom řediteli, koho se do té školy pustí. Pořád je to naštěstí v jeho rukách, takže zatím já jsem nic takového u nás nezaznamenala. Jo, samozřejmě seznamujeme s těmi věci, které se týkají Evropské unie, protože v rámci občanské výchovy třeba. Ale je to tam, jako, jak říkám, ono vždycky je to hodně o tom vyučujícím, jak on to jako pojme. A já opravdu třeba, když jsem tu občanku učila, tak jsem tam předestřela nějaké věci, řekla jsem jim fakta, co by si měli dohledávat, a nechala jsem jim mluvit, aby oni o tom diskutovali a třeba nedošli k závěru, který mám v hlavě já. Jo, já jsem jim ho neříkala, jo? Jako co já si o tom myslím. Ale i tohle je zajímavé, že ty děti o tom diskutují a třeba co se týká té Evropské unie, tak to bylo rozporuplné. Oni samozřejmě přebírají ty věci z těch rodin, ze kterých jako jsou. Takže názory těch rodičů vlastně jsou ještě v tomhle ohledu pro ně většinou svatý, jak se říká. A já je nechám o tom diskutovat. Spíš to tam jenom tak jako vedu, aby to probíhalo slušnou formou, opravdu tím demokratickým způsobem, který já bych si představovala. Jo, a nezasahuju moc do toho. Takže asi tak, ale jsou učitelé, kteří dávají jasná stanoviska. Jo? Tenhle politik je dobrý, tenhle je špatný, tenhle má špatný názor, tenhle má dobrý názor. Jo? Děje se to. Teď u pana Babiše ten o tom několikrát hovořil, jak třeba napadali i jeho spolupracovníky, nebo takhle spolupracovníky, ne, děti. Ale jejich děti ve školách. Jak to, že tvoje maminka spolupracuje s Babišem a teď je tam pranířovali doslova, jo? A věřím tomu, že se to tak jako dělo, protože ta média, teď to byl hon a to já nejsem žádný jako fanda pana Babiše, jo? To vůbec ne. Ale tohle se mi nelíbí. Já taky nejsem fanda Babiše, pana Babiše, ale opět, tohle to se mi teda taky nelíbí. Protože budeme za 10 minut končit, tak já bych se chtěl poprosit, jestli by si tak nějak mohla ještě shrnout vlastně ten vývoj, vůbec tu progresi školství jako takového, se kterým tedy se lze počítat, protože já jsem si všiml jedné věci. Ono ani rodiče těch dětí, protože já mám spoustu, že jo, známých, co mají děti a chodí do školy, oni vůbec neví, nejenom co se v té škole učí, ale ani jak ta škola dneska funguje. Oni třeba neví, že někde jsou už vysvědčení, která nejsou známkovaná, ale jenom nějaká psaná a podobně. Já jsem o tom taky nevěděl, tak já děti nemám, že jo, tak jako pro mě to není tak relevantní, ale lidé jsou prostě zaskočeni, když člověk na ně jako mluví a říká jim o působení například těch neziskových organizací a tak dále. S čím se dá teda jako počítat? Protože tohle to je totální rozklad školství, to, co teď probíhá. Já si myslím, že naprosto ze všem se musí počítat. To znamená, že se tam jedou veškeré agendy u těch malých dětí. Netýká se to jenom genderu, ale třeba i ekologie. Je úplný nesmysl, jim tam valí do hlavy, že vlastně člověk působí na tu planetu tak, že ji zničí a teď jako musíme s tím něco dělat a snad i ty děti na to potom rádi nasednou a zlikvidujou
svoje nějaké vlastní životní normy, hodnoty, které tu jsou. Nepůjde to nějakou třeba zdravou cestou, zdravých myšlenek, zdravého úsudku, ale půjde to opravdu těmi ideologiemi. A ti rodiče to jakoby neřeší, víš. Já si prostě říkám, protože ta tradiční rodina, oni je často teď kritizována i jako v rámci vlastně prosazování toho genderu, jak je nefunkční, jak ti lidé jsou tam dysfunkční v těch rodinách. Ano, jsou, ale zamysleme se nad tím, proč. Jo, to není o tom úplně, to způsobuje ta tradiční rodina, že to je přece nesmysl. Tam to dítě dostává příklad z těch obou světů, ženy i muže, že? Ale to není tím, ale je to o tom, jací ti lidé jsou. A když jsou ti lidé přetížení, což ti rodiče bývají, mají 2-3 práce nebo jsou v práci od rána do večera a nemají potom už broky na ty děti, už prostě nemůžou poslouchat jejich nějaké představy o životě, jejich touhy, nemůžou se jim úplně věnovat. Je to třeba i obtížné, to z jedné stránky i chápu. Jo, jako dá se to, ano, samozřejmě, ale prostě ten přetlak u těch dospělých taky vede, já nevím, k závislostem, k depresím. Takže co potom můžeme chtít? A ten stát tomu nepomáhá. Ten stát nepomáhá těm rodinám, on vlastně jim to neulehčí. Ale naopak, teď dokonce i v té knize, já nevím, jestli si, ale určitě si ji zaznamenal, Zrušte rodinu, tak tam ona se i zabývala tím, jak vlastně ta autorka, že ty tradiční rodiny by měly být nějak zvýhodňované oproti třeba těm single lidem nebo tak. Ale já si to teda úplně nemyslím, protože já jsem byla, jak se říká, slušně vdaná, měla jsem 2 děti a moje kolegyně se nevdaly a ty děti žily prostě s někým na psí knížku a ani ho nepřiznali vlastně do toho bytu, aby dostávali co nejvíc příspěvků. Jo. Já jsem opravdu žádný navíc neměla. Brala jsem tenkrát 2,5 asi tisíce mateřskou, potom asi 3,5. Bylo to úplně příšerný. Sotva jsme vyšli, nemít rodiče, tak bychom to u toho druhého dítěte ani nedali. A pořádně, protože jsme ještě měli hypotéku, že jo, a tak, aby jsme vůbec mohli nějak existovat. A nebo jsme to tak tenkrát vyhodnotili. A bylo to jako obtížné, já to vůbec takhle nevidím, že by to tak bylo, jak ta paní tam třeba tohleto tvrdila. A těm rodinám se to neulehčuje. Tudíž, kde ty děti mají brát ten dobrý vzor a dobrý příklad, když ty rodiče vlastně vůbec nevidí. Jo, a ti prarodiče jsou v jejich očích někdy tedy něčím podřadným, s kým si oni nerozumí, jo, protože nejsou třeba zvyklá na to soužití s něma a dnes se to taky prosazuje, že jo, ty seniori můžou předávat tím dětem dobré věci, tu svoji životní cestu, tu svoji moudrost, kterou tam pobrali. Já mám dědečka dodnes, jo, mým dědečkovi bude letos 96 a on to má teda v hlavě srovnaný velice dobře. A jsem moc šťastná, že ho mám. On má opravdu i takový úvahy o světě, vypráví mi o válce, protože byl mladý, když válka končila, co všechno prožil, proto ta jeho životní moudrost a ta jeho cesta mě i vede k tomu, že bych si v životě nepřála válku, po které se dnes třeba volá a podobně. Teď jsem asi odbočila z toho, na co se si mě ptal. Ne, to nevadí. Ale já si opravdu starých lidí vážím. A vážím se toho stáří. A oni vlastně pomáhali dříve hodně s výchovou těch dětí, ale dneska často i ty babičky, i ty dědečkové musí chodit do práce, dokud ještě to jde. Že jo? A potom už jsou na tom tak, že to nejde a ztrácí se opravdu kontakt mezi těmi rodinami. Takže já to nevidím, že je to průšvih v té tradiční rodině, v to, že nějak špatně funguje. Ale proč teda špatně funguje? To je vina i toho státu. On je nijak nepodporuje, ten západní svět nepodporuje rodinu. Prostě furt je tam vyvíjený tlak na ten výkon, na nějakou individualitu. Není to prostě o té rodině vůbec. Jo? Je to o tom jedinci. A to je úplný nesmysl, protože jedinec sám nic nedokáže a může být zdatný, já nevím jak, ale sám nezvládne jako potom ve finále vůbec nic. Můj názor, zase jenom můj názor. Dobře. Míšo, díky moc za tenhle ten příspěvek tvůj.
Samozřejmě, my jsme to viděli v OSN a slyšeli hlavně na vlastní oči, na vlastní uši, viděli na vlastní oči. Tady absolutně není zájem o to, aby vůbec existovaly ty rodiny v tom tradičním, řekněme, slova smyslu, protože oni mají na všechno různé jiné náhražky. Jedním z palčivých problémů je spojená teda i s tou nukleární, tedy tradiční rodinou, tak je i míra porodnosti. Rádi se vymlouvají tito systémoví politici na skutečnost, že porodnost klesá, nestoupá. A vlastně ta otázka, kterou ty si položila, tak se dá použít i tady na toto téma. Ale proč by měli lidé rodit děti, když sem můžeme pozvat například miliony přistěhovalců, migrantů a podobně. Tak, vážení a milí posluchači, to je od nás z dnešního vysílání vše. Já vám děkuji za pozornost. Míšo, tobě děkuji za to, že jsi si udělala na dnešní vysílání čas a na tebe se těším už zítra osobně a na vás, moji milí nebo naši milí posluchači, se budu těšit opět příští středu při pravidelném zpravodajském nebo u pravidelného zpravodajského pořadu Geopolitan. Tak, Míšo. Já se taky rozloučím. Moc ti děkuji za pozvání. I posluchačům děkuji. Je to tu vždycky moc milý s tebou to povídání. Tak doufám, že to bylo někomu i přínosem. Tak já myslím, že určitě snažíme se ty pořady dělat tak, aby přínosné byly. Vážení a milí posluchači, to je od nás vše. Mějte se krásně a ve středu opět naslyšenou.